Ahoj přátelé, tady je Albi a díky, že jste se mnou. Vítám vás u další hry, na kterou se podíváme prvním pohledem na mém kanále, a tou hrou je Storage Hustle. Storage Hustle je simulační RPG, kde se zúčastňujete aukcí skladišť a kupujete různá tajemná skladiště. Objevujte a prodávejte mnoho položek, připojte se k pouličním prodejům a usmlouvejte si svůj zisk. Tak, máme tady další hru, kterou si vyzkoušíme, tentokrát zase takovou simulaci, ano, budeme takový obchodník, budeme obrážet nějaké aukce skladiš, jo, když někdo prodává nějaký svůj bordel, své staré cennosti, tak se to bude účastňovat, bude muset vyhrát nějaký aukce, aby jsme mohli věci nakoupit a potom je později se ziskem prodat. Budeme se taky zúčastňovat nějakých těch, jak se jmenuje, pouličních prodejů prostě, že jo, lidi, co vystaví před barákem, prodávají nějaký starý krámy, tak to taky budeme obrážet, tak budeme věci doma opravovat, dávat do pucu a prodávat je samozřejmě se ziskem, takže to je takový vaše hlavní poslání tady ve hře. Měl by tady být více než 300 položek, který budete moc prodávat teda. Jsou tady nějaké skilly, že jo, abyste lépe smlouvali ceny a podobné věci. Jo, takže budeme se takhle vylepšovat náš život, kupovat si potom barák, vylepšovat káru a tak dále. Užívat si života plnými roušky. Tak uvidíme, kam to půjde, jdeme si hru vyzkoušet. Tak a jsem tady doma někde, asi teda spíš v nějaký garáži, koukám. Vypadá to spíš jak garáž teda. Vypadá to jako můj domov, asi nějaký tady moje přechodí obydlí, než se trošku zmátořím, tak mám tady nějakou minimapu, prachy, jsou $50, máme první den, 6:30 ráno, otevřít počítač, hele, mekára, cukro, co, mlý dělo, OK, tak jdeme na to, použít počítač, jo, vítej, Albi, nazdar, e-hustle, aukce, open storage, aukce, shop, gimbly, ta stroje, banka, měly by tady být teda nějaký nástroje, pomocí kterých opravujete ty věci a potom nějaký nástroj na oceňování a tak dále. Tak a nějaký skladištní zónu, asi máme tady. Je tady jiná odemčená zatím, další na levelu 5, OK. Tak jo, teď si mám vybrat teda nějaký skladiště, jo. Available, jo, to je jako čas, počkej, kolik je to, 7, čas, kdy se koná, jo. To je jako cena nějaká asi. Dobře, tak teď 11 končí. 2300, to je nějaká kvalita asi. Kolik tam toho bude takový a dobře, jdeme tady do toho. Jo, jdi do auta, luka, tak tam asi jedem. Dobře, jen káru, tady hazard, není, váš tady nový soused, kažte, za chvilku boháč. Teď si o mě ani kolo neopřete, co, ale počkejte za pár týdnů. Ježíš, ale zase nějaký mě ovládá. Tak, máme tam vyrazit, na 300, je to nějaká mapa, jedný mapa. Tady jsem. Počkej, kde to je? Ježíš, to je nějaký Mikuláš. Ztratil plášť. Tady, point, vidí nějaký bod. Asi do skladiště, jasný. Ukáme, tam, jedem tam. Tam snad trefíme, Já tam nejsem v tom autě. Já jsem se ztratil, ale řídím, tak je to dobrý. Tak, ty jo, prachatý. Já vím, kvůli ty jo. Až, jo, tam a tam, OK. Tak, jedem. Pěkné městečko, je to Žukaš, sami. Jmenuje ta ulice. Tam i Drive hra teda vyšla v listopadu do předběžného přístupu. To je asi 11 eček, takže pokud se vám zalíbí samozřejmě, můžete si pořídit. A dá lidi. Čekej, tady jo. Zečkej, tak ono. Tak jo, tady, vylíst. Dobře, čekej, tady tenhle jo. On co to tady? Číslo 11. Jo, to až ve 12, jako jo. Počkej, no tak, nevím, tady ten asi teda Interact. Start aukce. Už co to tam je. Jako, co tam je za bordel, jo. Vyhraj aukci. Staneš nejlepším nabídkářem. Ne, jo, aukce Čína, sakra.
čas zbývá. Počkej, co mám dělat? Tak já to chci. Jo, tady, aha. Něco jako přihodil, počkej, můžu 10, 20. Jo, winner Albi. 63. Pošťa se mi to někdo ukrást, už je to, hej, ty šmejde. Hej, ty vole, bude co celý a dobře, přihodíme dalších 10 dolarů. Ty vole, jdi do ryci, bude to moje, já už 300 dolarů. Já to mi někdo vydělá, doufám, tam bude to celý, jo, ty prachy. Hej, ty vole, jdi do ryci. Dobře, přihodíme dalších 10 dolarů. Moje poslední slovo. Už to nechte, ty vole. Musím tam učit něco celýho, tak to chci, když to všichni chtěj. Ej, fuj, tady prošustru všechny prachy hnedka. Ty vole, běžte do ryci, ale opravdu. Skaliště moje, ne moje. Ty vole, co má paní za prdel, nějakou špičatou, ne trošku. Aha, je to moje, díky. Level. Dobrý, OK. Vyberte věci a vložte si do káry, jo. Dobře, co to je? Co je tohle? Plechovka, recyklovat. Tady nic není, tady se není bordel, co to je? Jo, váleček na malování. Perfektní, to je nějaký jako je stupně, jak moc jsou rozbitý a taky nějaká vzácnost jejich těch věcí, ale to je běžný, jo, vidím, běžná. Stav perfektní, cenu nevíme, čekaj jak. Jo, nevím, jo, takhle. Můžu hodit sem, jo, prostě, asi jo, tak, ok. Tohle, taková podlahová cedule, pozor, natřeno, ne. Vytřeno, neuklouzněte, a co s tím? Můžu prodat, dobře. Tohle to odvezu, to jim nestratím, co tohle. Kostka, odpověď mi. Jo, takhle. Položím otázku. Vezme si mě. Ups, co padlo? Jistě. Myslím. stará knížka. Zácná věc, jo. Nějaké umění, jo. Sakra. Dobře, OK. Z té důle. Nějaký ten, jo. Reprák. Cukros, perfektní elektronika. Funkční asi. Tohle probůh. Levá bota vojenská. Dobře, no. Berem. To je co s tím udělat. Už najde se ženem pravou, co to je hasičák, jo. OK, všechno berem, když jsme si to tyhle poctivě tady koupili. Tady je ten. Heber. Berem. Všechno je perfektním stavu celkem. No tady ne. Lávová lampa je rozbitá. Ups. Dron. Dobře, OK, tu. Vůbec, co to je tohle pro boha? Stará lednička. Rozbitá. Žádná pravidla. Co to je? Poop fuel. Jo, to je zdí na... No nic. Ježiš, jak to naložit? Chybí mi maminka. Dobře, tak to mám odvíc pro boha. Počkej. To naložím přece. Dá si nějak, počkej, rotate, kve. To je takhle, ale... Šlo by s tím točit jako na ležáka nějak, rotate. Reset, rotation, drop. Kaž. Vůbec to. Čekaj, já to jako teď... S tím... Mám to tam. Jako se můžu zúčastnit další, třeba tady, jo, to je účastí do, já to už skončilo. Tady za 109. Ještě něco, nebo ne, tak stačí, zatím máme plnou káru. Kerem, co s tím? Já mám vzít mé nálezy domů, aha, dobře, OK. Já nic nevidím přes tu ledničku, ale hergot. Blbý. Ačky, vidlím tam někde, jo, tak to... sakra, strom. Už můžu, já u tom, nemůžu rozsekat, doufám, teda. Ne. Asi dlouho nevydrželo. Ty vole, vážně přes tu ledničku, ale pět vidím. Tak když stopka, nestopka, to nic nejezdí. Čekej, tam bydlím, jak se mám dostat. Sakra, kam se to vyjel zase.
To zase půjde. Je. Dobře, čekej. Jsem tady, jo, jsem tady nahoru, aha. Nahoru, a pak tam. Jo, ale přes tu ledničku, ale vážně nic neví. Blbě. Řídí tady. Pozor, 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 paní, pane, paní, nebo co jste tač? Se klidně jde, tyvo, auto jede, ne auto, tyvo. Mám si míš trechru. A tak jsme tady jako jo. Asi. Tak parkujem. Na mém pozemku. Cajk, hele, mi tady jezdí autobus, te cajk. Ježiš, co to je pro boha. Utekla z nemocnice, se svíčka je domů z práce asi. Dobře, OK. Tabulátor. Repair tool, jo. Jo. Repair tool. iPad. Paid. Oceňovač nějaký. Mám. Oprav rozbité věci. Ano, jak to vyložit nejdřív. Počkej, dejte třeba rozbitý. Ne takhle. Status bad. Třeba bude dělat, což jaký tu tool. Aha. Dobře. Dobře, no tak ty očky není v tak než vyložit. Kaš. Mám si to tady schovat, jo. Na mé skladiště. Rotate. A tíž, tak využijem ještě holku. Schováme si tam pivko nebo tak. Kaš, tady máme. Kam s tím vším? Ježiš. Boha. Jo. Jak to vyrezetujeme, je to tak. To je perfektní, to musím opravovat. Tady máme jo, ten bazmek. Zvedací. Ever. Patrně. To je váleček. Všechno je v dobrým stavu. Čekaj, můžu dát sem třeba. Cajk. Když se ještě máme. Tahle knížka, to bude cecená. Musím uchovávat jako v hlavě. Jo, hasič. Jo, ale ještě chodí v pracovním. Oděvu koukám. Hasičák. Na stojáka. Tak. Ještě ale dron. Status. Já jsem asi narvu. Normální status. Lampička, jo, to je rozbitá. Můžu ji postavit, můžu, ale pak se mi sem nevejde, já do pytle. Tak. To je kostka házecí. Zná všechny odpovědi. Jo, bo tam. Ještě jednu. Tak, ještě něco tam je. Počkej. Jo, hele, musím otevřít, aha. Bím. Tak, pozdě. Tak. Čekej, takže... Per tool. Ano. A čekej. Repair tool. Už nemůžu zjít znovu repair tool teď. Jsem vzal tohle. To bych chtěl. Price scanner, teď půjdu price scanner, tady musím se vzít úkolu, jo. Poskenuj věci. Tady nemá to cenu, třeba tady. To nejde. No teď, to něco dělá. Ups. $35 průměrně. 24. To nejde? Tak je, jakože to je vzácný, jo, to proto to nejde. Jenom tady ty běžný, $24 stojí běžně. Jo, to ty vzácný nejdou. Aha. Si třeba aby jenom ten můj nástroj. Za 9. Za knížka, jo, taky vzácná. A co s tím teda, tak kolik tam prodat? Nebo co s tím? Cajk. Všechno. Ještě bota. Kolik dostanu, jo, to je vzácná dokonce. Pozor, vojenská botka. Otevři PC, abych prodal své věci. Cože, už, he, teď. Jsem to ještě nějak dopravil, ani use. Mají se věci vy... Jo, počkej, shop, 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 jsem se na někde viděl. Tady.
Neber věc. Ever. To můžu pojmenovat. Tak asi necháme, ne, popis. Tak asi necháme, ne, cena. Není cenu, jo. Že běžně stojí 35, jo, tak já tam můžu třeba pálit $50. Když to někdo koupí. Asi. Vidíme. Tady za 30, hasičák. Dáme, jo, když se skáče cena. Cedule podlahová za 30, jasně, všechno, už mám zákazníka, no jo, ježiš, opice jaká. Když to chce koupit, jo, zapadá, ty vole, blí, všichni to, ty vole, všichni to kupujou. Počkej. Klik. Klikám nic, jo, už. Hodně peněz, ber 42, ne, chci 50. A pomeň, zapade. Já již slova je bude. Dám ti 30, jasně, beru. Taky jeden samý týpek, obojí bere. Počkej, ne, ne, to nechtěl. Už co náklad má? Jo, už 8 večer, aha. Počkej, počkej. Nechtěl. Čekaj, tam zmizel, tak zmizel ten týpek. Děda chce koupit. Ne, za 44 zapadne. Žádný slování nebude. Počkej, když se ještě dali cenu, počkej, kdo? Takhle jsem to dal za teď. Lednička, umělecký dílo nějaký, jak je pomalovaná, jo. Ve špatné kondici. Já nevím, kolik stojí. Já nevím, zkusím jí dát za $200. No, to nevím. Ježíš, ty budu, to všechno kupuju. Tak ale zapadne, ne, říkám, ty vado. Ne, zapadne. Chceš koupit za 30, jo, za 30, já bude prodat. Není to nějak hodně. Ty vole, zase někdo něco kupuje. Dobře, tak to trošku napálíme. Lampu aspoň za 30. Pěknou, ale ona rozbitá. Očkej, můžu nějak opravit, ne teda. Co možná měl udělat předtím. Ty vole, tak... Ne. Ne. Za 50 řek. Za 200. Za stovku, jo. Zblázdil, ne, ty vole. Myslíš, že jsem co? Teď nějaká stará knížka. To bylo taky aspoň za 200. Je vzácná. Myslím, nějaká charita nebo co? Váleček, má stojí 10, tak dáme za 15. Tak, čekejte, nechte mě dron. Nevím, elektronika, to je tu aspoň 250. Ej, vole. Ty za 63, jo, si to ještě do ryce. Lampa, to 18, ne? Moment, moment. Čekat. Takže to teda opravit, počkej, co bylo rozbitý, to nejde teda, ne, to je normál. Kam jsem vzal to lampa, lidba. Jak se dostal tam dozadu. Dobře. Perfekt, perfekt, čekaj, ještě něco bylo rozbitý, jo, ne? Kostka. Já nevím, že to s tím stejně to. Tak. Čekaj, ruka. Jsem to všechno nacenil. Ty vole, všichni chtějí něco koupit. Těžký. No ale to aspoň do 300. Reprák v perfektním stavu. Kostička. Bude za 10. Levá bodka. Počkáme, než se ženem pravou. Těžká, jestli se ženem. Bude jak to tím nic. Dron. No, ne. Je, to zmizelo, sakra. Počkej. Byl na prodej. Je. Dobře, zkusíme za 300. Jo, se tak blbě o to. 69, ne, ty nevíte ty ceny tady. Vy smlouvání. Za 15, tak, maleček, jasně. Těžký, co to opravil mezi tím, za 30 lampu. A 27, ale tak dobře, ty to zbavím. Zase si běžte do říci. Počkej, dělají kondice. Tak já to nechápu. Ten už mi rád těch pade. Ne, ne. Jdeme spát, ráno bude muzejší večera. Čekaj, jako tady, jo, asi. Interact. Když spíš, věci nechané venku, mimo tvůj domov, nebudou uloženy. Yes. Mám to snad čekno doma. Tratil jsem 400, viděl jsem 106. Dobře. OK.
Nějaký skladiště měly být nějak to generovaný procedurálně, takže nikdy tam nebudou ty stejné věci. Tak, dobře. Co jsi změnil? Zase nový zákazník. Nemůžu dělat nic jiného. Ty vole, nebla... Ej, ty vole. Ne, počkej. Do pytle, F-ko. Jestli budu jet. Počkej, kde to bylo? Jo, tady je můj show vlastně. Ty vole, jestli mi někdo nedáte těch pade, tak ty ani nenabízejte. Za 266 asi. Co to bylo za 300? 95, jo, ty vole, neblázněte lidi. Ne, tak dobře, ty vole, koukám. Já už nějak celý díl tím. M-ko. Prozkoumat všechny. Vyprve jako tady, jo, třeba sale. Tady dva, tady. Všichni jako někam mám jet, jo. Časem se označit, můžu asi. Ne. Tak, tak jedem zatím. F-ko. Open the computer again, proč jako? On se tam mám jet, nebo co s tím dělat? F. Klikni na nástroje. Nástroje, jo, čekej. Jo, upgrade za 1000, to nemám. 1000, jo, jakože by to bylo lepší, můžu to opravit na lepších těch, jo. Dobře, no, 1000 nemám na upgrade momentálně. Ještě banka. Jo, já jsem musel vzít půjčku, jo, no, o tím nechci radši. Tím radši ne. Za gamble. Sugar pop, blackjack, za gamblíme, co to je, tohle proboha. Ježiš, co to je? To má být. Se dolarů. To jsou nějaký to, jo, jako válce. Aha, a co vyhrává teda? Jak to poznám? Dobře, jak se tady vyhrává jako. No dobrý, no, to jsem to nikdy neuměl, ty automaty, takže konec. Blackjack, počkej, to jsou to, ne? 21, jakoby. Please or bet. Jako 10. 20, na 20, jasně. Počkej, kolik mám? 18. Nebo, že jo, počkám to dobře, ne. No kolik je ječku? Jo, 17. Počkej, 17, jo. Chci ještě. Nebo už nechci. Tak asi nechci. Jsem prohrál asi, že jo? Ej, ale to je strašně rychlý, nám já to nestihám sledovat, tak nic. Dobře, ještě jdeme, co teda? Tak má ten výprodej, jo, garážový. Jo, garážový výprodej, ne, jsem říkal, nebo tak nějak. Chytám, jo, ale teď ty silnice vedou tak divně, ty vado. Tak než. Jsem si to označil, tady. Takhle oběd a takhle zpátky. Ježiš, jsem někomu vyjel na dvorek. No to auto jede, i když koukáte na mapu. Ježišmarja. Takhle se jí tady dáte, ty vado. Prostředkem silnice. Jak vás to netankuje? Není žádný provoz, jako auta, myslím. Jenom lidi. Počkej, tady. Tady asi. Tak, šefíku, stoj. Co tady máš pěknýho? To je za 60, to je činka, jako asi. 35 liber, 15 liber, 10, to je tiskárna, vzácná, 230. Já nevím, tyvo, co to je? Ej, tyvo, to chci za 900, jo, tyvo, to jo, počkej. A to vlastně, nevím, kváže, že průměrně stojí 12, jo, on za to chce kolik, 10. Takže jakož bych na to mohl vydělat ještě. Stojí 40, on zase 60. A tady to má ve slevě. Je 250. A to nejde, protože to je zásná věc. Já stejně nemůžu skenovat zvláštní věci, prostě asi jenom běžný. Proto musím si asi upgradenout ten nástroj. Stojí 16,30, jo, ty vole. Epic drone, ty vole. Nevím, tak já nevím. Koupíme tu jo, aspoň. Všichni možná nějak teda, no, počkej. Ruka, žuku.
Za 10. OK. To moje teda, nebo? Jo, díky. Tak koupil činku, no. Aspoň. Díky, kámo. Díky. Jak chtěl třeba? Ne. Jako, nemůžu smlouvat, jako, no. Bych chtěl třeba tohle. Ne, že ti dávám třeba jenom 370. Nic, dobře, tak já jedu. O nic víc na zájem, jenom se pojď ještě někam. Čekej, ještě někde jsem viděl. Nějaký výprodej tady. Jdem sem, takže rovně. A doprava. Až to půjde. Holo. Čekaj, musím se otočit, jo. Jo. Tak. Rovně. A doprava. Zatím jsem to moc nenakoupil. Jo, tady. A velká moc, tady máš pěkný noc, to je. Powerbanka. Jasná, běžná věc. Koule. Pneumatika. Počkej. Chceš za ní pade, jo? A stojí, ty vole, tu máš jako... Kazeťák, proboha, liď. To se to už ani neexistuje, ne? Na 70, ty je klobouk, jo. Epický, já to ne. Zasná věc, jo, činka. Ty vole, jukebox. Jsem se 70, to nemám. Další činka, to má 25 liber. To máš skoro... Skoro v ceně. Jo, kresílko. Kempingový. Držáčkem na pivečko, jasně, šede, jo. Jo, to má docela ze slovu. Já to nemůžu. To je nějaký hršík, soška. Čekaj, no tak tohle bych třeba vzal. Já jsem si musím dát ruku, jo. To ještě nic nezmáčku. Ty a proč to bere to kolečko, ty i to, co je pod tím. Ještě nevím, co jsem udělal, počkej, tohle. Chci, tak. Dobře. Tak, čekaj, že se asi můžu zjít, jo. Naložit a jedem. Čekaj, koupí něco, ty, kolik mám, 313, jo. Koupí něco, ty, takovýho. Ještě něco z čeho tady velký výdělek na to nemám. Ten globouk 330 proboha, co je stojí 330, ten gazeťák. 70 to prodám ty ještě za víc, si myslím. Ale taky ne. Co to pade? To je nějakou zásnější. Co v tom může být tom kufříku? No to se není. Dobře. Jedu za stovku. Či to prodám za dráž. Kaž, se mi líbí. Tak, tak jedem domů. Čky. Do auta. Co tady ještě na mapě? Safe house? To jako ten můj, ne? Co tohle? Co mi tady ukazuje? Co je ten můj baráček? Co jako ty skladiště, jo? Tady je něco tohle? Čky, tohle a tohle. To jako naprodej ty baráky asi. Asi, že si je budu moc koupit a už nebudu bydlet v garáži. Takže já jsem, jo, kde jsem, já nevím, kde jsem tady. Jdem domů, já, čekej, kde je domov tady. Jak se tam musím dopravit, ne. Čekej, takže... To je přesně kam na druhou stranu. Vůbec někde jsem. Tak, tak. Čekej, pojedu náhodou kolem. Jo, tady je to na kolem toho, tak se nejí podíváme. Čekaj, na druhý křižovatce doleva. Prásk, strom. Už to auto nemusí nějak udržovat. Opravený a tak. Jo, tady na prodej. On sale. 25 tisíc. Aha. No to asi nemám. Zatím. Čekaj, čekaj, čekaj. Dole.
doprava. Co stane, když tady někoho přejedu? Ne, to je opravdu smrt, počkej, je to ono tady. Tak, jsem doma. Change view, počkej. Ahoj, můžu koukat ze mě dokonce, hledeme se. Hledeme se. Okay. Tak, kaž. Počkej, takže co? Vezmeme, jo. Křesílko. Dáme si ho sem. Třeba něco opravit, nebo třeba vlastně. Kufřík, narvu sem. Narvu. Ještě něco, činka, pasilovat. Cajk. Činka, jo. Tam potřebuje něco teda opravit. A tam psali status bad. No to neopravím, počkej, takže co teďko? Ježíš, nechci hrát. Nechci gambit, všel za euros peněz. Your shop. Počkej, takže tyhle, tak... Ne? Ty jak, ty vado, pište do Rici. Za 95, ty vado, 300. Kostičku za 10, no vidíš. Nerozumí slovo. Opička chce. Ty stav take. Počkej, co? Bereš za těch 300? Asi jo. Mám nějaký prachy. Tak asi jo. Ježíš, mi jasně naskočili nějaký nový ty. Stavebnička se neocenil, nebo co? Že nikdo nechce. Ježíš. Ne, ty vole. Ty je taky jenom 69, jo. Ty jsem asi možná napálil. A tohle je ta břeta 42. Třeba ty prachy, ty vole, dostat zpátky. To ti počkáme. Vodka. Camping. Kempingové křesílko. Kolik jsi? 75, jo. Zkusím za kilečko. Já kolik jsem kupoval? Nevím. Pamatuje si se nikdo. Nepamatujete asi co, ale už taky ne. Kufřík, jen jsem kupoval za kilečko, že jo. Zkusím ho udat za 150 aspoň. A činka. Hlavně se křesílko. Jde na odbyt. Za 12. 20. Kdo chce posilovat? Ne, 85, ne. Ty vole, nevidí tam to, co... Běžte do Rici. Furt se to drží, ty vole. Jsem stejných těch. Co tady s tím? Čekej. Za 200. Činka pryč. Košík. Tak košík, kufřík. Nic. Ne, nic. Druhá za 300. Za stovku, ne? Čekej, cajk. Ve pryč, se z toho zblázním. Čekej, jsem chtěl někde. Čekej. Tady jsem to viděl. Your shop. Your naučky. Stolič aukce, budeme jako aukci, nebo to přemýšlím. Co je ten litr, ty vado? Dobře, půjčíme si, ještě jako, že si 100 až, jo, ty vole, čekaj, no tak, apply, díky. Já jsem totiž repair tu, jo, takže teď mám, můžu upgrade, jo, level 2. 3500 až jak by. Takže teď, když ho vezmu, tak už můžu jako... Počkej, to znamená perfekt. Ne, normál, něco jako rozbitějšího. Normál. Ne, taky normál, dej to. Bad, jo. Jo, teď je normál. Teď by možná ty 200 koupil, ne? Co? Nic. Co bodka? Bad, ale můžu opravit. Tak, tak takhle to funguje, jo. Jaké to funguje? Já jdeme se vyhnípat, co kdy vám to postavil tady za zděnou. Počkej, kam zmizela? Já už jsem si prodal. Já nemůžu spát ještě, musím mít ruku. Je, běž pryč, křeslo.
Nemůžu interaktovat věci, které se... Já to chci dát na stranu. Jo, už dobrý. No, nechci nic s tím dělat, idio. Tratil jsem, vyrobil jsem. Dobře. Cajk. Kdeme. Tak ještě pouliční výprodej. Zase něco sehnat. Co běháme si teda. Čekaj, mám nový zákazník. Ano, tak by tady musel tyhle trčet u toho furt. A navíc, jestli... Já ty vole, nechtějí dát tu cenu, co já požadu. Čekaj, to jsme zase ta cena, kam furt mizí, nebo jak to opravím, tak cena zmizí. Teď už je to aspoň za 250, je opravenější. Ty vole, 69, jo. Ne, já chci za to 200. Ty vole, takový pěkný dron. To křesílko. Za pět. To je ten kufřík jsem 2 kilo, přitlačte. Nic, jdeme co koupím, mám nějaký prachy. Jdem si Cumbercrowd. Čekaj, co to bylo iPad? Mám chci, hej, nic. Nic ti nebudu dělat. Fix car. Potřebuji snad na... Musím taky opravovat. Co to je, proboha. Čekaj. Tady hnedka, za rohem. Ne. Ježíš, kam zase odjel. Teď nevím, co je za rohem tady. Tam asi. No, to se bude hýbet, jo. Když člověk vyhrá. Pár streců. Až něco pro... Jošku, jaký tady toho máš? Stojí hlavně káro. Tam neodjížděj. Stajek belík, jo. Čínská lampa, helma. Ještě tam ještě tady jeho kamera, jo. Co tohle je? Nějaká flétna, ne? Magická. Bowlingová koule. Co je kamera? Šičky. No to se strčíš kam. Jo, tohle to je vzácný, epický, to neproštuduju. 35, to prodáváš? Ne, počkej, 60, to nechci. Já to už mám naštelovaný. Tam je nějaký klobrc, tyhle ty klobouky se nějaký vzácný. Tyhle. Nějaký drahý taky hlavně, koukám. Belík. 10, jo. Hrbíčku. 38, za stovku jo. Tyhle jsi drahej, tyhle to je hrozný. Lidi, buďte trošku tyhle ohleduplný. No tak, je zase zácný. Tak to bych chtěl. Čekaj, tam to dopadalo za kolik, za 200, ne? Čekaj, já jakou dceru tady. Za 540. Kož. Dobře, beru. Nemůžu někde smlouvat, nebo tak. Počkej. Jsou to těch řekli prachy. Tady to ten nesmysl, to bych chtěl, to neprodám se doma. Do obyváku. Hej. To je ztratí běge. Tady kolečko něco dělá. Cahaj, kerem dobu. Tady jsou řekli prachy. Dobře. Dobrý, drží to, neupadne to. Má to stabilitu. Tak. Kaš. To máme tady vedle. Vedle. Ledničky. Čekaj, bet, jo. Čekaj, že bych to mohl opravit vlastně. Trošku tomu zvednou cenu. No, už to nejde. Čekaj. No, jaká nevím. Zkusím to zadat za litr, uvidíme. Uvidíme.
Jo, zase jaký ty vole. Věci, stejno. Jo, zase si zasunul, jo, ty vado. Přitlaš to lidi, buď to trošku ty a fakt. Uznalý, jak se s tím ty vole kupuje, vozí, opravuje. Ty to asi fakt nepadám do tady ty prachy. Koukám. Ši. Se sásu, a dobře, no tak ty vole, to jsou prachy. Jsem kufřík. 115, co není kilo, ty vado. 130 aspoň. Kaž. Zkusíme to dát za litr, uvidíme. Co se s tím stane? Pička chce dron. Ne, ty 63. Čka, dobře, tak to zkusíme. Aspoň za 130. Nevím, jestli to něco udělá. Ten dron třeba za 200. Jestli to něco pomůže. Ledničku. 138. To je dobře. Už se jí zbavím. Cajk. Level 2. Ty vole, furt jen tak málo. Nic, dobře. Hlo, za to kolik dáš? Co to je za cifru, pro boha? Ne. Co se, já dobře, tak říkám, jsou 130 aspoň. Dobře. Level 3, chudý, chudník. Tak, počkej, dám nějaký body, nebo kam, jde to cpu nějaký body. Ne, jsme prodali. Ha, trošku jsem pátral tady pod íčkem. Jsou skilly. Koukám, trader charakter. To je. Odemíká schopnost smlouvání, aby získal větší profit. Dobře, ať jako nemůžu než... Nebo můžu? Zostaví dva skill pointy potom. Zvyšuje šanci na úspěch, když smlouvám. A lidé, kteří smlouvám, pomalej ztrácí trpělivost se mnou. Dobře, nekočím, tak to renkne, nebudíš. Takhle. Co tady? Zvyšuje můj online, jako víc zákazníků online. Počkej, tady to teda, jako, jo, tady už to vidíme, to je šedý, takže nemůžu. No, dobře, jak to renkneme i tady, z těch bodů tak, OK. Takže jako můžu... Počkej, funguje i tady, nebo... Já tady... Nabídka. Aspoň stopade. Obchod je v nebezpečí. Jakože, ne, tak nic, no, tak když nechceš. Boha, co to je za dědu? 63, jo. Ne, aspoň 110. Já jsem mě prdel. No, vydělám. Když to ty jsem dělal 20 dolarů slevu. Jste chtěl, bylo tak kloši. Chtěl stovku. Aspoň 150, ty už můžu dát stovku, můžu dát i 150, ne? Nemůžu dát tolik. Tak nic. Co tady? Dobře, 900. Ne, dobře, tak stejně to rohu. Kačky, já zkusím ještě někam zaobchodovat. Tak ještě nějaký ten... Tady. Zas jsme byli, ten už nemá nic zajímavýho. To je hoře. Takže furt tam, když pojedu. Tam. Asi. Dva. No, tak nějaký to skladiště teda. Budí další, no co to je tady? Můžu koupit káru, hej, já si můžu koupit káru asi, no. Lepší. A zatím stačí tohle bohatě. A těch pár věcí. Nazdar. Šefiku, vidím nějakou zlatou truhlu hned. Moje truhlu. Vázu, nebo co to je? Je to nějaký čajník, ne? Samovár, no, přesně jsem chtěl říct. Rozbitej. Za 60. Takže ho opravím. Prodáme. Dobře, ale dám ti za něj pade.
Takový nějaký celý potlučený. Můj děda ho potřebuje. Ale zapadá, jo, díky, tak vidíš, jak to jde. Tak to jednou jde, taký smlouvání. Cajk, beru, opravím, prodat. Teď na co to je, probová televize. Jo, to je historický kousek, tu a ten taky. Čichy, já... Možná zkávám, můžu? 71, no ty vole, to nevím, 130, jo. Pff, to je dvojnásobek, zbláznil. Ty vole, a je právě koncertovej, no, jo. A to bez také mám ještě něco zajímavý, jako kufřík. Počkej, znovu ta televize. Tady máš 130, tady 170. Bet. Normál. Teď tam je ta rozbitější, tak chci za ní víc. Co to je za smysl? Úplně rozumím, 55. 71. Když je méně rozbitá, tak jako co ne, lepší, to chápu. No tady za rozbitější chceš ještě víc, jo. Bláznil, ne? Znáš základy obchodu, šéfe. Powerbanka, větrák. Kolik za to chceš? Za 30, jo. Poustovač. Jo, víš, že to máš jako drahý. Zbytečně si myslím. Powerbanka. Stovka. Zasnáš tak. Koule. Za 20. Jo, s nějaký klobouk. Rozbitej. Čekej, tak já nevím, tak já tu televizi vezmu, střelíme za hodně, jak si myslím. 130, aspoň 200 z ní vytřískáme. Dobře, hele, ještě tu telku. A už takhle za stovku, co? Za stovku bys nechtěl. Tři. 120, jo. A 110. Jo, hodíš, prosím. Díky. Tak. Myslím, že jsme výhodně nakoupili. Můžu to už auta, můžu. A jedno, už tam stejně sedím. Tak, čekaj, tak teď musím tam domů. Kaž. Samovár, hned to pravíme, hned z toho. Bude velký. Čekaj. Profit. Co to tady s těma kárama, nebo co to je? Tady jsem koupit tu kros, ukaž. Za 20 tisíc, tu kros. Forzen. Já mám z druhé ruky. Ze second handu. Ty dodávka, aby se to vešlo. Jo, no zdar, šéfe. Já mám tak okuku, zatím já to nemám. Koukám za pár týdnů, až zbohatnu trošku. Až tady taky jako můžu z těch vybrat, nebo jenom z tam těch. Tady jenom parkuju, tady. Jenom z těch dvou, jo, no to tady nemáte moc velkou nabídku. Co to je za dealerství tohle? Tak. A tady bydlíme v té garáži. Tak. Tak, ukáž. Samovár, samochod. A telka. Ani neopravíme. Hned si pustí. Jož už mají opatrně, ještě se to rozflákej tady. Dobře, dá být oči sem. Tak. Jako pravíme to tok. Normál. A už to víc nejde. Čekaj, kolik jsem kupoval? Ty jo, jsem zapomněl 60. Já bych to zapomněl mezi tím. To zapadne, že jo? 60 chtěl, kdo zase zapadne, myslím. Čekaj. Čekaj, já jsem ten... Co se s ním stalo? Tam byla cena, ne? Proč tam není, nebo? Zase. Čichy. Samovár. Aspoň za 100 pade. Minimálně. Na telku, čichy. Za 110 jsme ji kupovali, že? Kolik to bylo? Za 100, ne, za 120, za 110, za 110. Zkusím aspoň. Za 200. Vidíme. Když je nějaký zamlžený.
S tou bankou tady, to prosím, počkej, já mám prachy, počkej, nebo to bylo, kolik platím týdně, teda denně? 275. Tak si to odečte. Bych neskrachoval. 730. Ne? 950. Ne tolik, neplatí se tolik, ale 920. Jo. Ne, tak nic, když nechceš. A jak si trhni. A zdárko Čando, líbí se ti moje televize, krásná. 146. Pff, 180. Jestli neprdel. No tak, já to prát nemusím, že jo. Já hlavně neumřu zatím. A za chvíli, jestli se tak prdel. Ty byly 84, ty běžte do Lice, nevíte tu cenu tam. Aspoň 130. Jak se neplácne. Dejme dobrou nabídku, no tak nic, tak čau. Co ty, zase z těch 830, ty taky nedáš aspoň 900 padé. To... Dobře, za 900, tak nič nejdu. Ups, je pryč, asi to nechtěl tady 900. A nic, tak jdem spát zase. Něco nechal venku, že ne? Tratili, vydělali. A rodina mi poslala prachy k narozeninám, $10, no panečku. Mě se teda plácli přes kapsu ta rodina. Tak. Kaž. Zkusíme něco. Ještě, co tady o tom, co tady vůbec máme, to nikdo nechce, co ta bota. No, nevím, tak jsem si prodat jednu a čekal furt na pár. A venku může stát taková zásná vojenská bota, $50 jedna. Kaž, ježíš, tady se skáče. Zkusíme, ty vole, dobře, stovka a nič nejdu. Stěží to snížili, jak stěží, ty vole, od čtvrtinu. Nechceš, nechceš, dobře, dron. Za 100 padé. Bojuj, nechceš, nechceš. Dále, bodku. Zapadá, jo, ty, tak jsem se dal hodně nízko, ty. Ani nesmlouvá, tak ty máš jednu botu. Zase, ty, ta samá cena tady, ty, tak 900. Musím se padé. Poslední slovo. Máš jo 830, skoro $1, jo, no to máš blbý. Pěkný mamince a ti dá na kapesný nový. 175, bereš. Neplatí se to. 100 padé, níž nejdu. Ne, 146, ne nic. No tak, zkusí, tady se zbavit toho samovaru. 130, buďte uznalý opravdu, že jsem ho musel zaštvat, musel se ho proto ještě opravovat. Za stovku. Ne, dobře, tak nic. Cajk, no takže vidíte hruba, jak hra bude fungovat. Scháníte věci, opravujete je, snažíte si ze ziskem prodat. Jo, nějak si zařizujete život, takže takovýhle první pohled na story časta. Hru. Pokud se video líbilo, dejte like, okomentujte, začněte odebírat, pokud tak neděláte, ať nepřijete o další streamy a videa na mém kanále. Ježíš, pozor, padni. A o to, jak tady brzo zbohatnu. Ježíš, já jsem ji asi zabil. Ups, a je pryč. Cajk, nemáte chodit po, tady po silnici. Jo, jako, to prostě jako jí dokola furt, no. Kupujete, opravujete, prodáváte, hele, jaký výprodej. Co to tam má chlapec? Já nemám prachy, ale žádný. Jsem jim spodádný neprodával, jsem s tím moc vysoko, co to je generátor. 170. Zase nějaký kufřík. Čů, herní noťas, jo. Za 1370, to nemám, šéfe. Probovat, to je zubarský křeslo, jo, holický křeslo. Zase, tyhle, to docela frčí, tady ty. No tento práv 1500, tyhle, po mně by chtěli, tyhle, za 800, nic. Je, média. Kašen se mi líbí, nemáš moc drahýho. Kolik tak běžně? 40, 40, dobře.
Beru, prodám ho aspoň za kilo. Bych rád, jo, očkej, ještě za 30, co? Co? Za 37. Ne, co 33. Víc nemám, ty jo, nebudu mít děti, hladověj, brečej. Manželka doma nadává. 36, 35, poslední slovo. Dobře. Ups. Díky, Medio. Tak jen půjde aspoň za 80. Cajk. Takže díky moc, mějte se fajn, zdraví vás Albi, ahoj. Jo, čuvám se, že tady jde někdo nahej. Proboha, co to je za uchylák, ať je to chlap a má ženský tričko, ne? Jako já vím, že to je jako normální. Celkem nějakých okruzích. No, nebudem to řešit, mějte se, ahoj.